Už začínat, no. Vrať, Ty vidle! vidle, vrať! Boha! Vrať vidle! Boha! Ty jsou na grilování, vrať je. A hodil jsem je zpátky. To železo na tom porysku. Já jsem je hodil zpátky. O, děkuji. Tak, přijdeme zase zítra. Děkujeme. Všichni napíšeme díky bože za 3, 2, Počkej, pomalý píšu. 1, 3, 2, 1, teď. Tak. Můžeme se rozloučit. Tímto opustil náš... svatý kříž hoří! Svatý kříž hoří! Ne, To je znamení! To je znamení, že je tady Bůh! Že stává, Je to dobrý stojí! nebo špatný znamení? Počkejte, je to dobrý nebo špatný? Já nevím. A ten Bůh je s náma! Bůh je s náma a že tady s náma stojí a drží při sobě. O ne!